díl se zakládání nového Brosa jsou už to, o kterém může rozhodovat stream. Oficiálně se přeminu 69. Hraji poslepu, ne. Koup jsem sát Game of Kenchiho. Kámo, já jsem dal anketu, jestli se má kupovat. Kámo, ne. Já budu bez peněz, bez ničeho, reálně budu bez domovec. Takže tady mějte like, odbyt se slunečkem pro další díly, které vám potom neutečou. A pojďme rovnou na video. Takže momentálně kvůli streamu, vítejte všichni na streamu, kteří momentálně kvůli budete rozhodovat o tomé účtě, který momentálně kvůli zakládám. Ano, dám teďko play vyfout a oficiálně zakládám tenhle účet, který doufám, že dopadne dobře, že nedostanu první ban, než abych jako měl dobrýho něco. By the way, pokud se chcete taky zapojit do téhle série, tak sledujte moje streamy, na kterých zároveň můžete šetřit brou pásy přes bojtíky, který můžete získat přes získávání bodů. No a zároveň se můžete zúčastnit tady tohle zajímavého serveru. Jsem zvědavý, jak tady to všechno dopadne. Já jdu odehrát tuto, ale mezi tím vy třeba na streamu můžete říct nějaký random blbůstky, co teďko můžu dělat, jo. Jestli můžu, kámo, dělat nějaký blbůstky, ale uvidím, jak to dopadne. Nech šeli na jednu pavru, kámo, WTF. Takže jo, máme tady hlavní kolonku, což bude Welcome to Brawl Stars. A momentální chvíli vy na streamu můžete rozhodovat, jaký jméno si dáme. Hlavně, aby to nebylo žádný, co by bylo trošku jako špatný. Zájmu právě otázky, které budou, nevím, co budu dělat, kámo, vůbec nevím, co tak to funguje. Kámo, proč tady takové divné jména? Ultra Skibidy, Ultra Šourek, WTF. Pičín, kámo, co tady tohle slušený jména, kámo, takže uděláme to tak, jo. Zkuste psát co nejvíce jmen a nejlépe, kdyby se psali nějaký jména, které už někdo jí vymyslel a potom podle toho, kolik tady bude hodně, tak potom uděláme ankety a podle toho se to zvolí. Skibri Rizzler, to není moc dobrý. Samých prdí, kámo, WTF, co tady to znamená? Co tady tohle to znamená, kámo, já se zblázním a já nevím, jak to mám vybrat. Zkuste teď udělat něco, co se bude opakovat víckrát v tom chatu, abych jako mohl rozhodnout. Takže vidím tady hodně sami Goated, Giat Samo, ok, to taky vezmu. Skibri Pičín, to si myslím, že vyhraje. Samých prdí, ok, ok, mám vybraný 4, takže právě dávám anket. Tu právě na streamu a můžete rozhodovat, jaký z nejlepších jmen, který jsem viděl nevíckrát, dáte. Pokud dáte jiný, tak se ještě můžou dát jiné jména. Takže uvidíme, co tady vyhraje, jaká anketa. Zatím to je velmi vyrovnané. To uvidíme, co tady padne. To se zrovna, co to vyhraje, ale vyhrává jiný kámo. To mi neříkejte, že dáte jiný. Jako vypadá, že to vyhraje jiný kámo. 40%. Dávám na to minutu, abyste to mohli odhlasovat. A vyhrává jiný, no. Kámo, vy se ani nerozhodnete, já se zblázním, kámo. To je nejdelší čas, teďko to zruču. Jo, už byla minuta, takže ukončuju hlasování. Vyhrálo jiný. To znamená to, že dáme zase jiný. Takže píšte zase nějaký jiný. Já vám tam rozdám zase nějaký jiné jména. Sami je Goated, Sigma Boy, Noob Sami. Vyvěříte něco, co se vleze v dementi. Doufám, že se tam vyleze, kámo, ten Goated, kámo. Pokud ne, tak to je trošku jako GG. Ale máme tady novou anketu, kde můžete opět rozhodovat, co tam dáme. Už vám nedávejte ten jiný, kámo, jinak se zblázním. Jinak dáme ty nejlepší, co teďko poslední dobou byli. A kámo, to se já stanu. Dobře, dobře, tak dáme teďko druhý nejlepší, což je Sami Prdík. Když tak to můžeme přejmenovat, zatím bych to takhle nechal, protože už vidím, že už ani noví nejsou, takže oficiálně se přeminu na Sami Prdík. A to jsem zvědavý, jak tohle dopadne, jestli se nedostanu bán vůbec. Zase jsem zvědavý, no. 3, 2, 1, momentálně, když se přejmenu, napište mi, jaký mám dát věk lidi. To je taková blbost, kterou se zvědavý, teď co dáme. Řekni mi, že vymyslel Darvix Plus, vymyslel to Darvix. Kolik tam mám dát? 69, 69 tam vidím, 69, 5 tam mám dát, abych měl minutu tady čet, samozřejmě lidi, musíte taky, musíte přemýšlet. Když dáme 69, ne, tam nejde 69. Vy skemeři! Kámo, tak dejte tam něco, co je reálný, jo, čete, čete, musíte trošku přemýšlet, dejte tam něco, co je reálný, jo. Mám tam dát jedna, jo. Ale tam nejde dát jedna, vy skibidáci. Kámo! Proč máte 69, vy skibidáci? Dobře, dávám anketu těch nejvíc čísel, které jsem viděl nevíckrát. Tady vidíte ty ankety, uvidíme, co vyhraje. Prosím vás, dejte tam hlavně něco, co je nad 18, dejte nějaký, jako mám YouTube tady chat navždy. Kámo, ale vy to rozhodnete asi narychlo, kámo. 60 plus velmi vyhrává. Už máme jinak 14 500 odběratelů, díky moc, lidi, vy jste šílenci, díky moc. Dobře, 60 plus vyhrává na totální latce, takže si rovnou máme 40 plus a máme to tam konečně za sebou. Dáváme teďko play a já momentálně nikdy nebudu dávat žádné speciální ankety. Speciální ankety se těšte na nějaký další dílek, protože tohle bude samozřejmě série, ze které bude spoustu streamů a videí. No a v těch sérii bych chtěl udělat nějakou anketu, která by se každou minutu právě měnila a dávala by nějaké speciální challenge. Momentálně kvůli budu jen tak číst z chatu a uvidíme, co vymyslíte. Konfety, co jako s konfetama. Plus řekni tam, že jsem vymyslel já. Dominik to vymyslel. Kámo, jako jste fakt skvělí, já si kam. Já tady zkusím jako bojovat klasicky, zatím nikdo nic nevymyslel. Zatím nemusím poslouchat chat, je to velmi v pohodě. Hraji poslepu, ne, kámo. Já musím hrát poslepu, GG. Nevidím ani chat, kámo, jestli něco děláte, tak já vůbec nevím. Dáme to třeba na minutku. Teď jdeme podle vstuku, slyším jako, slyším jaký dynamika. Slyším jako dynamika, vzal jsem určitě power, že? Teď mám ultinu. Dám někoho, který trefu, trefu. A dobře, jdeme zase oddělat oči, kámo, to se musím vidět. Podle mě bys měl dát power 1 challenge, kámo, to si já sadu, co tady tohle zase za výzvu. To trošku dopředu. Zenda VR, jo, dál tohle na challenge. Plus řekni, že jsi skibidy, jsem skibidy. Kámo, to lečuje se trošku dává špatně. Oni se dělají
dělají srandu i ze mě, co se můžu dělat, ale dobře, máme tady dodělanou tuhle challenge, první tutoriál, kámo, dopadlo to fakt špatně, GG. Dobře, konečně jsme se dostali do lobička, po 11 minutách tady je nějakého hlasování. A čete, co teďko mám udělat? Nepoužij ultinu, kámo, co je tohle za challenge? Jako zatím to bude totálně random hardcore, ale pak uvidíte, že budou nějaký anketky. Mám jít do Brawl Pass, to je určitě, určitě lidi, mám koupit Brawl Pass. Only Power 1 účet, ok, ok, já mám Only Power, jo, dobře, už lidi. Takže první výzva je tady říká Mejmon, že mám Only Power 1 účet, dobře, chápu. Kup si gemy, kámo, jak se dá koupit gemy, kámo. Jo, kup Brawl Pass plus, počkejte, uděláme to takhle. Ty vole, řekni, že Nuple Fryer, Nuple Fryer, díku za 50 korun, kámo, what the fuck. Hej, pokud chcete, abych koupoval 30 gemů, tak mi dejte donate a já to potom koupím, jo. Jak se vám dát zdarma Brawl Passe, díky tomu, že budeš sledovat streamy. Se mám nápad, všichni peníze, co tady zveberou, tak dát do toho účtu, ok, to je velmi dobrý nápad, kámo. GG sami pes peněz, GG, kámo, já jsem dal anketu, jestli se mám kupovat Brawl Pass plus, ale nikdo nedá Brawl Pass a skoro nikdo nic, kámo, nechte mě šetřit, kámo. Prosím vás, lidi, dejte mi ružička, co mi to vrátí. Máme to na minutu, ale určitě asi vyhrává Brawl Pass plus. Dobře, vyhrál Brawl Pass plus, ano, to asi nejde koupit, GG, dobře, nevadí, kámo, takže to máme do budoucna, teď máme aspoň anketu do budoucna. Já už bych šel rovnou do hry, zkus brutální push na 69 trofej, ano, jdeme za brutální push 69 trofej. Kámo, jdeme rovnou do hry, já už bych to jak nezdržoval, udělej Supercell ID, kámo. Mám udělat před dvěma Supercell ID, jo, aby vám ukázal, jaký má Gmail a tak dále, jo. Já už bych šel rovnou do hry, teďka můžete zase říkat, jaký challenge, co vám při téhle hře dělat. A zatím to bude trošičku nudička, takže jako musíme to trošku odehrát rychle, ale mám tady brutální push na 62 trofej, tak to musíme teďko dát. Kámo, jestli mě zabije bodka, to by bylo totální nubák, ty jo. Wow, nice, kámo, zabili jsme. Kupované z gemy, kámo, proč bych jich měl kupovat? Divin Strik 69, co tady tohle za challenge? Bez ulti, aha, dobře, ne, bez ulti, ne, sorry, lidi, sorry, já vás sem poslouchám, já nemusím, já může se stát, že se někdy vás odpuclouchat trošku špatně, ale já musím teď koupit ultiny, to asi nedám, kámo, já se trošku pojím, že tohle nedám, ale tahle MSAčka nemá žádnou gačítku, takže já to můžu instantně hezky dát, nice, jo, yes, kámo, máme tady showdownek, a jsou poslední lidi, kteří už přepli, let's go, dej odběr samému, ano, to je challenge pro vás, že byste měli mi dát odběr, takže mi dejte odběr, máme tady první minus, plus 9 poárku, zatím docela v pohodě, nepoužívej auto AM, kámo, co je tohle, kámo, mi zakážete úplně všechno, nepište zatím Unreal Challenge, ok, podle mě bude skoro nereálné se tam dostat, koup jsem sát Game of Kenchiho, ne, kámo, co tady tohle je, ne, kámo, lidi, abyste viděli, abyste čete, jako, abyste se domluvili trošku lépe, jo, pokud chcete, abych něco kupoval, tak musíte mi poslat donate, jo, všechny peníze, co mi teď komu pošlete, tak dám to tuhle účtu, jo, hraj jednou rukou, kámo, to je všechno spojení všech challenge, co jsem naposledy hrál, já mě se trošku bojím, že tohle prohraju, ne, kámo, já to nedám, já nemůžu ani auto aim, jenže, nepoužij auto aim, to je v prčic z těch tohle, já už se tak těším, až vám dám jenom ankety, máme tady trofeu, takže lidi, mám si tyhle powerpointy, vidíte, že tady všichni píšou, ne, jak logické, jak všichni, kámo, úplně musíte automaticky všechno dělat automaticky naopak. Čete, co teď mám dělat? Mám jít hrát nebo mám tady co dělat, kámo? Podle mě by se měla ukázat team kód. Jo, chcete, abych hrál, jo? Já se bojím, jak to teďko dopadne. Máme tady prvního člověka, který se napil, což je Galax. Čau, Galaxy, díky moc, že jsi mi šel pomoct. A co by teď píšeš do chatu, kámo? Jsi sexy klus, kámo, díky moc, kámo, jsem sexy klus. Kubo 80 gemů, díky moc, Nuple za 20 kaček, to už poslal na 80 gemů, díky moc. Wow, jackpot, 100 kreditů lidí, mám to vzít. Už se trošku bojím, že to trošku dopadne stejně jako vždycky. Dávám tady právě anketu a můžete se rozhodnout, jestli vám vzít těch 100 kreditů. Tak jo, vydává tady ano, takže já bych rovnou za 100 kreditů, díky kterým získám konečně nitinku. No a už vyšel konečně Rory, takže pojďme tady konečně s mým teammatekem dát duo showdownky. Takže jo, kámo, doufám, že tady nebudou nějaký těžší lidé. Koup si silver skiny, našeli za koiny, na co získáš. Aha, jo, tak díky, kámo, konečně první silver skiny, co jsem kdy v životě nakoupil Brawl Stars. Já oni nekoupu na mém hlavním účtě, ale tady nejhle už je Power 1, takže to asi jednoduše našetřím. Hlavně přes ten Brawl Pass, kámo. Takže já teďko nemůžu auto aimem, takže já to zkusím být a ještě pes ultiny. Ne, pozor, dej to ty, prosím. Let's go, Medina mi pomohla. Každou hru vymění hráče, ok, dobře. 20 minut, ok, kámo, dobře, Mendinka, Medy! Kámo, to dobře zahrál, hezky, kámo, jsi ten na Medy jako já normálně. Yes, kámo, máme tady showdownek. Oh, wow, díky moc, Medy, let's go. Máme tam konečně win bez žádného auto aimu a bez žádné ultinky. Nice, plus 9 poárku. No, pojďme dát těch 69 poárku, ty jo. Čete, mám si tyhle star drop. Dej, aby týmit hrál pes ulti, kámo. Vy nemůžete rozhodovat o jiném účtě, můžete pouze rozhodovat o mém. OK, ší píšou, jo, takže jdeme rovnou si star drop, ve které máme. Rareku, kámo, GG. Už jsem myslel, že to bude ta legendárka. A počkejte, mám tady šenku, to už musím vzít, no. To už bych nemohl odejít, ale máme tady konečně první skines. OK, pojďme tady na tyhle týmity. Nice, kámo, počkej, ne, bacha, na to medvěda. Já nemůžu auto aimit, tak já tady skoro nic netrefuju. Medvěde, let's go, pojď meninko, to dát. OK, krása. Oh, ne, kámo, zapl jsem, chcípl jsem, počkej, dej to meninko. Oh, ne, to netrefil. Kámo, to si já stanu, GG. Tady je poslední tým, já jsem si ho nedám, nebo pokáče bych hrál, let's go. A pojď dorazit posledního, OK, krása, yes, kámo, máme tam další
vynos. Epický buš 69 pohárků nám právě začíná pořádně. Takže jo, účet jdu vás konečně slibit slib a jdu si koupit Bro Pass plusku. Konečně to jde. Kam dneska utrácím peněz. Čí. Bro Pass koupenej. Let's go. Je to tam. Gratulace. Máme to tam. Bro Pass, jak jste koupil, jak jsem vám sliboval, Bro Pass plus minus 250 korun. Kam už jsem utratil 500 korun za tuhle sezónu. Takže lidičky, můžete právě rozhodnout, co si mám právě otevřít, jaký věci, jaký stáropy a tak dále. Ještě zbývá crazy push 69 pohárku, kámo. Ještě musíme prvně otevřít. Chcete otevřít teďko ty věci? A jo, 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 všechno. OK, lidičky. Jdeme si právě otevřít všechny stáropy a všechny tyhle věci. Pojďme si dělat takový předběžný opening a možná potom na konci sezóny taky to děláme. Ale uvidíme, jestli tady padne nějaký nový brower. Třeba legendárka, kámo, kdyby tady padla. Tak tenhle účet by byl totálně legendární, kámo. Ale zatím se to tady jen laker. GG, kámo, 9. týr. Kámo, zatím za mě super erky. Čete, prosím vás, když je to váš účet, který můžete vyrozorovat, tak zkuste něco přivolat. Můžete přivolat třeba legendárku, kámo. Epika, kámo, nice, kámo, ale jako chtěl by to něco lepšího, kámo. Jako super erka, poslední staro, prosím vás, pojďte, ne, kámo, že tam všichni píšete rare. Kámo, prosím, je něco dobrýho. Ne, hej, to je kvůli vám, čete, to je kvůli vám, čete. Kvůli vám tady padají sami rarky, kámo, minus 250 korun, zblázním se, GG. Takže dobře, jak jste říkali, tak mám si to úplně všechny věci, takže tady vezmu i dokonce tyhle všechny blinky, powerpointy, které nemůžu nikdy žít utrácet, protože mám teda už je power 1, pojďte tady vzát ještě kredity, díky kterým získávám nového brora Elprimka. Čete, jinak myslím, že teďko bude na výběr super rarka, že by. Ok, je tam furt Jessinka, takže ještě to nemůžete furt rozorvat, určitě mi potom vezmete nějakého hrozného. Ale mám tady ještě koně, který aspoň můžu utrácet do True a Silver skinu, takže uvidíme, jak to využiju. Kreditky taky teda vezmu krásně, dneska hodně brorů získáme, kámo, zatím tohle video bude velmi dobře jako úspěšné. Powerpointíky, kámo, věc těch powerpointů je líto, kámo, ty powerpointy tady zůstanou navždy, dokud super se nedá něco s powerpointem má navíc. Máme tady Jessinku, jest, kámo, první epika brawlera musí vzít Henka. Kámo, já půjdu vidět, že vezmete, kámo, horší rareku teďko. No. Ne, to ještě furt to poko, kámo, GG. Tak tady ještě vezmeme tady tyhle koníky, blinečky, poslední blinky, které máme pokáče. Ku Gemi a má Henka, kámo, pokud chcete, abych koupil Gemi a Henka, tak musíte mi poslat peníze. Máme tady pokáče, super rareka, že už byste mohli vybírat. Čete, kámo, hej, super se vás nechce nechat, abyste vybírali, to je susky vyděláci. Nevadí, pojďme tady vybrat poslední piny. A tohle pinník, ale vary jako hezky, ale kámo, já jsem smutný, že na tohle už jsem se koupil Bro Pass. Už tady máme nové teammatey, který teď máme hrát. Nemůžu tady nic upgradeovat, takže já si myslím, že maximálně mám lidi. Mám si, jakého brora se mám vzít, napište. Máte tam teď anketu na všechny ostatní brory, kromě Šilinky, a já jsem zrovna, co vy vezmete. A zatím tam je 100% poko. Kámo, to mi neříkejte, že všichni vezmete poka, kámo, vy jste fakt blázinci. Kámo, ne! Já se zblázním, kámo, mě zatím čete totálně trolíte. Já budu bez peněz, bez ničeho, reálně budu bez domovec po téhle sérii. Jako vyhrává naplnit čáce pokáč, takže já si myslím, že už to můžeme ukončit rovnou. Vybíráme rovnou pokáče na power jedničce, to si myslím, že neudělám skoro nic. Pojďme rovnou brobolku, kámo, jestli někdo, hej, vyberete fakt vysoké poárky. Nuple, neberte, 25. rank. Jako nedoporučuji ti vzít, jinak si myslím, že jako už asi určitě vyprohrajeme. Vaše aspoň těch 62 párků někdy v životě dáme. Kámo, Airbarn fakt je nejvíc OP pokáče, vaše ho se na 35. rank. Tak to musíme spolu pušovat ani diskusi na to už 35. rank. Já doufám, že někdy s těma challengema dáme aspoň jeden 25. rank, to bylo totálně legendární. Takže jo, kámo, máme tady skoro 25. rank, to není moc dobré. A přidele, že mi můžete dělat nějaký výzvy, uvidíme, jak to dopadne, kámo, ale pokáž dáme jenom srdce pohárku, ta dimiče. Kámo, hej, to je extrém. Ale jako není to až tak špatný, jak jsem si myslel, myslím, že vyvávat jeden život. Kolik dáme healu, kolik dáme healu? Ne, kámo, jsem nestil. To je kvůli tomu, že jste dali power 1 lidi, to je kvůli tomu. Kolik se dostat nahoru, kámo. Ok, tady je samý, kámo, já samíka tady zkusím zabít. Yes, kámo, zabí ho, let's go. Samík, mám pro tebe nabídku, jako nabídku. Dáme teď ho šídy, kámo, pojď. Ne, ještě healy, ne. Já jsem zase nestil ty healy. Kupšeny toxický piny, kámo, musím na to mít gemy, anebo vy na streamu musíte poslat peníze. Kámo, zatím to vypadá jako nevyrovnáno, máme tady 0-0. Počkej, na kámo, já zase chcípl. Ne, kámo, to není dobrý, to není dobrý. Kámo, pojď to dát. Ne. OK, kámo, gazíka, jako dobře zahrál. Šet, vybíráme peníze na Henka, můžete zakoupit donate, kámo. Vy tady všichni budete na Henka, kámo, a budete chtít, abych ho dal na 25. rank, že? To bude asi 24 hodinový stream, kámo, vy jste fakt bláznice. Tak to je špatný. A pomoc na toho samíka. A teďko dám dopředu, no. Já tady zkusím, kámo, se dostat nahoru, já chci dát hlavně goláka. Yes, kámo, ne, healy. Kámo, ještě mi dal krásný gaz, kámo, odrast, jo, hezky. Ale dáme mi bacha na toho, kámo, back. Pojď to dát gazíku, pojď to dát. Ne, gaz to nedal, kámo, teď henčíku, kámo, dej to. Oh, let's go, Michal dal konečně golos. OK, kámo, teď už to musíme dodělat. Musíme to dodělat, dávám healy. OK, kámo, dáme bacha. A, OK, krása, Henka to dal. Máme 1-0, ale počkej, oni jsou s míčem dole. To není dobrý, já než tam dorazím, kámo, oni dají golo. Kámo, já se zblázním. 5 sekund do konce, to není vůbec dobrý. Ale jdeme na ně rovnou, kámo, jdeme na ně rovnou. A teďko nám tenhle míč sem, nechtěl jsem dát healy, GG. Pojď to dát Henku ty, pojď Henku, já vidím, že Henka to dá. Že byste to tam dali? Yes, kámo, máme to tam, takže konečně vynos
Grobolku. Jsem spokojený, kámo, protože žádné challenge zatím ještě nedal žádný jako challenge. No a blížíme se k těm 69 poárkům. Nic jiného jsem nechtěl jako tohle, kámo, už pušuje přes 15 minut. Reálně na pátém ránku lidi. Reálně ty challenge jsou tak těžký a doporučuji se podívat na záznam tohle streamu, kde uvidíte celý tele push, protože to bylo fakt náročný, ale máme tady extrémní push 69 poárků za hodinu a čtvrt, to je trošičku další rovaně, jsem si myslel. A já si myslím, že jsem asi trošičku spokojený. Na tohle určitě jsme udělali toho mega most. Těšte se na další díly, kde bude ještě více extrémnější challenge, spoustu anketu, které se budou strát každou minutu, takže vážně těšte se. Tohle je teda nová série, která bude aktivně vycházet a zároveň budu hodněkrát streamovat, takže tady mějte odběr s zvonečkem, aby vám to neuteklo, protože si myslím, že tady můžeme myslet hodně věcí, jako třeba 25. ranky a tak dále. Mějte se krásně, u dalšího videa, čus.